No tak vítězství 3-0, no tak jako nemůže to být jinak, než že je spokojenost, no ale myslím si důležitý moment, že byl, myslím, že to bylo za stavu 0-0 ještě, kdy nás podržel Honza Šeda při té šanci doležela. No, to si myslím, že byl důležitý moment, protože kdyby se Jablonec dostal do vedení, možná ten další průběh mohl být jiný, ale nestalo se tak. A pak si myslím, že jsme tu hru ovládli. Dali jsme dva góly, měli jsme tam spoustu dalších ještě situací, z kterých se dalo skórovat. No a přesto jsme hráče upozorňovali do druhého poločasu, že do toho musíme stoupit aktivně a nedat Jablonci šanci na kontaktní gól a ono pak jako z jasného zápasu to může dopadnout špatně, takže jako řekl bych, že jsme nestoupili špatně do druhé půle, ale pak nás tam vykolejili takové zbytečné ztráty a Jablonec se čím dál víc dostával do hry. Takže jsme na to reagovali střídáním a to si myslím, že se potom i naše hra zlepšila. Jablonci jsme se snažili nedat moc prostoru, což si myslím, že bylo celkem v pořádku. A měli jsme tam další šance, no, z kterých jsme mohli skórovat. Takže ono, když vyhrajete 3-0, tak to tolik nevadí, ale v jiném zápase jako myslím, že by bylo potřeba nakládat efektivněji s těma šancemi. Tak spokojenost určitě, protože si myslím, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře. Dali jsme brzo gól. Filip dal hezký gól po akci Eviho, takže to bylo krásný. Pak udělali chybu, dostali jsme se do vedení 2-0, takže ten poločas byl z naší strany dobrý, ale viděli jsme, že druhý poločas Jablonec na to trošku šlábne a že to nebude nic lehkýho, takže ale snažili jsme se hrát tu svou hru, i když nás chvilkama trošku jako zatlačili, ale pak nás uklidnil ten třetí gól a tam už jsme to měli plně pod kontrolou. Jo, tak takhle jsme chtěli hrát. Chtěli jsme na ně vlítnout, být nebezpečný dopředu, být zajištěný vzadu a to si myslím, že se nám tenhle zápas konkrétně jako povedlo. Takže v tomhle směru byla spokojenost.